Jestli pěkně, že mě chytá můj mikrák na stole. A ne, už mě chytá tady. Ne, je to dobrý. Tak jo. Šístko by mělo. Audi. Co ho pal? Není pěkné. No, ještě vidím. To je jako první fotečku. Výsměv. Sejra. Jak nejde tu trajagen, vole? Lepší fotku ti nepořídím. Můžu tam vyfotit se?
Mimic Policeman. Pokud teda hraješ, nerozlišuje ty vole Armored Mimic Policeman. To by bylo potom solidně v prdeli. Out. Do prdele. Ne, zvím na Fingmore. Hej, běž do prdele, hro. To je se jako tomu tady chcípne. Jo, chcípnu. jo, protože ta hra toho rozlišuje, chápu. Se to mohl krásně vidět, že Armored Mimic Policeman. Mhm. Že já potřebuji najít pleba. Jako vážně? Super. Musím najít plebejce policajta. To jsou tři síkři najednou? Sýkři si jdou v řadě za sebou, páchají se v ládě cestou necestou. Pole. Potom je čtvrtý. Motherfucker, you fast! And this bitch almost empty. Yep. Shit. respawn. Aspoň jste mi klasického políše? Jak znám hru, jaká je svině, tak tam je radši spawn specnat. A to? A to. Krabička. Lukaču. Prodá se. Phantom. Dostane Phantom Pain. To jsem říkal. Mám tu nějakou novou nohu? Nemám tu žádnou novou nohu.
to říkám, spec. Nice shot. A FSK si řekl, že půjdou do kelu. Člověk nakopne stream a ono si řekl FPSka, ne. Měl jsem vzít z prázdna, nejdu, dobrý. Ten detektor mě mimochodem točí. Ne, nejde. Maxi s tebou nejde hrát. Víš proč? Proč je snáší? Je srky zásobník. Jebat, potom najdu, možná. Jebl do questu? Samozřejmě, že to je tam dole. Mezi anomáliema ve vodě. Ještě slyším tý mrtko. Pode mnou. A nebo nahoře, protože jsem za, že celý vrch jsem neprošel. Krabička s devítkama. Co si zač?
To je retard papšmír. Tak těžký retard, že se nevyjde do inventáře, když je menší pomalu jak ten glock. Víte? Určitě nic nestane. Potřebuji totiž opravit tohle. Ne. Bohužel nemůžu. A to je dobrý. Potom jindy to upravím možná. Tam je tma. Tak to extra ty parchanty neuvidím. To je super. No můžem kutu na to kváka, tak. Držu bukvák, ale... Tady. Albu. Do sbírky. Šonka. Do sbírky. Jo. Ještě jednou nech. Dneska je so. A zase někdo papšmíra.
Já mám doma zásobníky na to SKS, ale nemám data, ale kde? Tu pepšu. Moc ne, tak čekat. Si je pro něj nevyužití nemám. Hro, papši, měli se mi. Děkuji, nechci snídaní, nemám hlad. Náboje. Hustý. Ty vole, se potom budu dělat v tom dlouho. Pořádek. Ty neříkaj, že já se stotím ve sklepě. Ne, nemůžu. Jo, já jsem hodil sám. Ahoj. Dobře. Otázečka hru, jak se vám týkal, co sakra dostat dolů? Ty vole! Celou dobu. Tu si po mně mohl v klidu vystřelit a nešel si po mně. Už jsem tě už mohl dávno smáhnout. Ty myslím, že z toho ty tady ještě lezeš a tady mě terorizuješ, ale tím, že mě zveš kurva na snídaní. Kolik mám nábojů? 7? Ještě to správně? 4? 7, jo. No.
taky taky šivky, dej se vlez tam. Ve srdcu nemám jinak jak dostat, sem tak není, že vřík nikde. Tam ještě něco chodí. Ale... Hello Hellboy. Hello Hellboy. Ako sa máme? Ja sa mám třeba fajnovo. Akorát teďka neviem, ako co sakra se slezu. Ale inak sa mám fajné. Jo, to je určite bezpečné, tam sa spadnú dve patra. Počkat? Možná? Dobrý, žiju. Žiju. Pojď tam. Já jsem teďka s kadivou vytáhl dva zásobníky do Glocka. Skluku jsem teďka vytáhl s kadivou dva zásobníky do Glocka. Protože se do kadivou jde se v úplně neskutečně dezolátním stavu. Dvojka. To je fajn. Mám svoju. Raději si domů odnesu to SKS-ko. A nápoje. Než někomu ublížíš. Nebo než si ublížím já sám sobě. Díky, Hellboyi. Díky moc za skvělou podporu. Já vím, že mám z toho obrovskou knížku, že FPS kašle někam do řití. To je ta sranda, tyjo. Ta hra jede úplně bez problémů, když nestreamuju, ale zapnu stream a jde to úplně do řití. Máme tu pár úprav. To mi nemá nic, co? Upravit to do prdele. Prostě nechám, zkusme takhle tak, snížil jsem render v tom, ve Steamu a hej, možná? Co, bo jak takhle mám na tom streamu? Mně se to aspoň trošku zlepšili ty FPSka. Jdem tam. Jdem se až pohlad. Beautiful, isn't it? At least it used to be. Everything from up here. Not that I ever climbed it myself, but I imagined what it would be like. The vertigo, the awe. There were some boys I knew who claimed to have made the climb. I almost believed them, but they kept arguing about particulars. How far out they could see and what. Oy. Now there's nothing to see. Were you from around here? Was Pechorsk your home like it was mine? Or did you come here later? For work? For love?
Maybe you only planned on being here for a year or two and then going home, wherever home was for you. Or maybe you plan to emigrate? Leave the country and never return? I know people like that too. Oh, I'm sorry. It's cruel of me to ask all these questions when you don't even know your name. No matter. We'll think of a name for you. Maybe Dima or Maxim? Find me and we'll figure it out together. Teďka doufat, že ty ovláče nepřestanou fungovat. Ne. To nemůže spadnout, right? Right? Tady seš. Ne. Thank you. Dobrý. Bez tak už zdrhnul, Hajro. Takže nic toho neviděl. Degeš. Co to tu máme? Papírek. Zase papšmír. Ahoj. Dokumenty. Semka. Tak. Nestráš. Je něco i tam? Myslím, jak dostat. Já. Jsi mě oko. Já myslím, že se otočí, protože má asi teďka, jsem měl asi možná půl metra od sebe stěnu. Dobříče. Ticho buď.
Říkám ticho, buď. Země. Ani nevíš, jak tě mám rád. Tak teď už mám in and out. Což bylo, což bylo, což bylo, toto. A hned za vesnicí. Pojbany webbing. Další pojebaný webbing, děkuji. Děkuji, že existuje ještě svině jedna. To je hodně hluboký. Už jsem přešel, jsem si říkal, že jsem se našlo píka. My máme 3 ráno. Tam někdy ten artefakt. A domů. Jdeme domů. Na tě, mamince.
Ne, do rychlosti svaču. Teda. Ahoj. Tak, jdem dělat pořádky. Tak. Headset power is low. Tak maximum udělám pořádek a pak to vypnu. Takže... Chytneš se? Nechytneš se. Uděláme jinak. Pojď sem. Pojď sem. Ona se tebe poseru. Tak. Lepší jak nic. Tak. Tokaču. Sem. Glokaču. A... Já jsem si to přijel z ty devítky. Asi tu. Stejně už mám svoje. Tak. Makarovaču. Jednoho dne to všecko prodám. A budu milionár. Tak, toto se odnese. Tebe zatím sem. Ty se odneseš. Nedělej mi tu bordel. Ještě větší než tu mám. 9 osmnáctky. Op. 9 osmnáctky. Op. Ty se prodáš. Ty... Sem. Ty se prodáš. Ty a ty sem. Ty se prodáš. Velice bezpečně s tím tak házet, to poručujeme děti. Ne, nedoporučujem, nedělejte to. Šup. Tušonka, dáme si baštu. Bezpečné. Tak, jedna tušonka, druhá tušonka. Op, op. Třetí, čtvrtá. Tu si tam... Ní! Si tu... Nechám tu velkou. Tak. Tu, to jsou 5,45. Čekat. Zdravil jsem? Jo. Ne. Jsem 6,39. V rozsaci, když uděláte dva náboje, co mají stejnou dílku, prosím, udějte mezi nimi nějaký rozdíl. A to jsou 6,54. Otíčka. Máme zatím sem. To je ten už použitý regen, ne? To je ten můj regen.
Tak. Tebe sem... Neonka, to na quest. Že tu. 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 Ostaň. To je Dianon, že? Ja. Tu. Tu. 639-ky. Devítky. Bude. Tu. To vše. Tak. A jenom každý quest. Že... Tebe chcu. Tak, paparazzi. Op. A potom... Flash in the dark, artifact unknown. Op. Papers, please. To jsou špatné, to jsou správné. A... Neonka. Op. S tebou. Op. Op. Uložíme a ukončíme stream, Bob. Baterka hlásí help. Vůbec, kolikže hlásí? 8%. Hehe. No tak. To už tak končíme, to už. Jestli to zbyl jenom Hellboy, nebo jestli tu ještě někdo se zjevil, tak... Zdar.